Jo, vidíš to, vole, já jsem se chtěl kouknout, Duklok má jako merch klávesnici, já jsem to zahlíd, chvíli jsem byl u Heizleteta a chtěl jsem se na to kouknout na celý, protože jo, boj, otestovali jsme klávesnici. No tak přátelé, tentokrát tady máme po další odmlce opět na testování herní příslušnosti. Jakože, jako já nechci nic říkat jako o... o věcech jako copyright a takhle, jo, ale to je schválně, jako, no tak, tak ono omylem jako nevykrádáš, jako většinou vykrádáš schválně, jakože Lambda nemá copyright, Lambda určitě ne, ale bych řekl, že jako tohle ten celkově... Přenství to... ve formě merče youtubera, tentokrát od kolegy Dukloka, který vyrobil klávesnici. Je tahle klávesnice kvalitní? Má kvalitní spínač? On ji vyrobil. On šel, vzal ropu doma, v kýblu z ní stloukl plast, který si sám odlil do formy, kterou si vyrobil z písku. Neče, jak si pohrál třeba se zpracováním a dalšíma detailama? Hele, v Bratislavě možná i jo. V Bratislavě odletěl do Bangladeše. Vole, ty jsi tu klávesnici taky vyrobil. No jako... Předpokládám, že si to jako ne... ne. Bylo by to ale jako zajímavý, kdyby jako opravdu jako je tisknul třeba doma na 3D tiskárně... tak asi by jich nemohl prodat moc. Wow, to balení je... Kolik tak, prostě kolik ta klávesnice stojí? Je tady někde odkaz? Go merch. Je nám líto, ale produkt již není dostupný. No to je super. Ale čau, produkt není dostupný. 49,90. Je hrozně zajímavý, že když produkt není dostupný, takže jako... Většinou se to dělá tak, že třeba jakože zobrazíš tu stránku a prostě místo tlačítka koupit je tam, že prostě není skladem nebo jako není dost, ale jako tady byl nějaký manuál Lightning model. No kláves. To nemá ani jako slovenský ty vole. To je prostě nějaká čínská ta, tam si jenom prostě dal. Klávesnice na první pohled vypadá celkem elegantně, ta kombinace černých a bílých keycapů se mi velmi líbí. Ta klávesnice na první pohled vypadá jako nějaká plastová hračka. Ale pojďme se podívat, co bylo součástí balení. Našel jsem tady nějaký anglický manuál, který je ale i přeložený, nějaký srandy na ovládání multimédií, alebo čo se mi líbí. A ještě tady máme manuál pro nastavení RGB podsvícení. Plus teda ještě jsem dostal menší bonus samolepky. Samolepky. Takže děkuji. Mimochodem... Já koukám, že on má ale všechno jako takový, jakože pribiňáček, vole, a tak, že jako všechno... Plus teda ještě jsem dostal menší bonus samolepky, takže děkuji. Mimochodem škoda, že v balení nenajdete nějaký takovýto vyndavač keycapů, který stojí na výrobu 3, 4, 5 korun a v posledních dvou letech jsem se snad nesetkal s žádnou klávesnicí, která by to už v balení neměla, takže pozor na to, zde vyndavač... Právě se s takovou klávesnicí setkal, vidíš to. ...vyndavač keycapů nenajdete. Velikost... Co je ten kabel, ty vole? Hej. Klávesnice tady byla použita ve formátu TKL, což je za mě celkem vhodná velikost. Protože pokud si klávesnici porovnáme s velkou full-size klávesnicí, tak zde chybí ten numerický blok, který ale dneska hráči spíše nepoužívají. Pokud nepracujete denně v Excelu, tak je pro vás numerická část spíše zbytečností, která vám akorát při hraní bude překážet. Takže oceňuji TKL velikost, která umožní to, že si klávesnici a myš můžete přimáčknout blíže k sobě. U full-size klávesnice těch 10 cm navíc přece jenom překáží, ale zároveň klávesnice není tak úplně malá, jako jsou třeba 60 nebo 65% klávesnice, těm totiž chybí tento řádek F tlačítek a potom jsou ještě trochu více smrsknutý. Já sice mám prohraní. Taky tam není, vole, ta celá část, vole, toho klastru, vole, kde máš home and page up, page down a šipky. Taky tam jsou, protože on má 65, ale počkej, jo, má 65, no. Tak šipky tam má, dobře. Mrsknutý. Já sice mám prohraní o něco radši, opět tam máte ušetřeno třeba 5 cm, ale TKL verze je takový zlatý střed, který bude vhodný pro většinu uživatelů. Ty krávo, tak ten kabel je... No jako 50 euro není tak málo přece. 1250? Snipe si, vole.
No teda přiznám se, že USB kabelky klávesnici působí hodně lacině. Nejenom, že není vůbec opletený, ale těžko se tvaruje. Má tady vidět jednotlivý ohnutí z výroby. Tohle není úplně super vizitka. Samozřejmě kabelky klávesnici nemusí být nijak extra prémiový, ale tohle teda je jeden z nejlacinějších kabelů, který jsem u klávesnic testoval. Každopádně... To mi líbí, jak chudák se to snaží všechno jako zaobalit, jako, tak jako slušně, aby to řekl to, no. Hezký dojem udělalo podsvícení, který je krásně sytý, prosvítá i samotnýma klávesama a přes kratky je tady několik různých efektů, takže v tomhle si fakt vyhrajete a tahle klávesnice má moc hezký podsvícení, obzvlášť když zasneme. Zároveň oceňuji celkem neutrální a střídmý branding. Máme tady akorát jednoduchý logo Ale čau vpravo a máme tady náhradní keycap na escape tlačítku. Obojí vypadá neutrálně, střídně, takže to se mi líbí. Pokud si ale klávesnici otočíme, tak zde najdeme bohužel první... Mechanical keyboard made in China, vole. Kdyby tam měl aspoň ty vole lepku, ne, ale... Ale aspoň tady udělali vzoreček ze spoda, vole. Kompromisy. Jsou tady dvě spíše maličký gumové podložky a jsou hlavně pouze na jedné straně. Chybí úplně nahoře. Takže samozřejmě, když si klávesnici dáte na stůl, docela dost klouže a na tohle už... Musíš si otevřít ty nožičky. Děkuju. Dneska většina výrobců myslí a proto dává gumové podložky i nahoru. No a druhá nevýhoda. Chválím, že tady jsou alespoň základní nožičky. Jo, oni nemají taky tady tu gumu. Aha. Pro nadzvednutí klávesnice, ale opět, jim chybí jakýkoliv gumový podložky, takže pokud používáte nohy u klávesnice, klávesnice bohužel klouže ještě víc. Pokud používáte nohy u klávesnice, používejte radši ruce. Recenze na KJG set, tam se opřel do gamera. KJG. Jenom taková menší vsuvka, jak by to správně mělo vypadat. HyperX Alloy Origins, na stole se ani nehne. Poněkud diskutabilní je pro mě i kvalita samotných kláves, protože výrobce sice uvádí, že se jedná o dvojitý typ střikování, tedy kvalitnější typ výroby. Tohle není dual injection ani náhodou, vole, tohleto, to je jenom barva. Ale jakmile si na klávesy sáhnu, je to takový ten laciný materiál, který znám z levných klávesnic. Více se lepí na prsty, vydává vyšší tóny a podobně, takže tady si nejsem úplně jistý informací od výrobce. Konec konců, on tady kecá ještě v jedné věci, a sice, že klávesnice má kovový povrch. To Metal surfe. To je kovový povrch, jenom v případě, že ke slovu kovový přistupujeme velmi tolerantně. Absolutně není pravda. Pokud se podíváme na materiál, je to plást, který sice trochu vypadá jako kov, ale kov to absolutně není. Takže kvalita zpracování trochu pokulhává, ale to se vzhledem k cenovce dá trochu pochopit. A mě se podívejte na ten kabel, který by se mohl přece jenom lépe tvarovat. Ale pojďme se podívat na to nejdůležitější a to jsou spínače. Klávesnice... Co to je? Disney? Že to je Disney klávesa, ty vole? No tahle značka mi nic neříká teda. Používá červený lineární spínače, což chválím, protože v prototypech jsem někde na fotkách viděl modrý spínače. Ty jsou klikavý, samozřejmě velmi hlasitý a pro hráče naprosto nevhodný, takže oceňuji červený spínače, který naopak pro hráče jsou... No tak zase jako pro hráče naprosto nevhodný, jako jsou prostě hráči, který je mají rádi. Jako dělaný. Červená barva znamená, alespoň u většiny výrobců, že zde máte lineární dráhu pohybu, takže máte pod prsty, dá se říct pocitově, nejmenší odezvu, takže proto jsou nejvhodnější pro hráče. Značku tady Duklok zvolil Drinky. Drinky používá je klávesnice Canyon a podle tohohle dokonce to vypadá, že je to úplně ta samá klávesnice, akorát, že teda, oni nemají TKL-ko. Ale je to prostě přesně ono, viď? Akorát prostě to není TKL, ale když se na to koukneš, nějaký fotky, vole, že byste tady měli galerie, ok, dá se to, když mnoho ne, ale ten prostě, to místo, kde má natištěný to svoje ale čau, je prostě úplně to samý, že jo. Má to teda drobný rozdíl, tato ta klávesnice je teda full layout a ještě navíc má opletený kabel a stojí jenom 29 euro. Canyon je hodně...
jsem teda upřímně před recenzí vůbec neslyšel a je to spíš taková lacenější značka, podobně jako Outemu. 14 korun za tenhle ten jeden switch, jo, no určitě ty vole, určitě. Kam. Pocitově, spínače nejsou vůbec špatný, nejsou nějak scratchy, nějak necítím, že by vydávaly divný zvuky, takže z tohohle hlediska absolutně v pořádku. Tak si pojďme společně dát sound test týhle klávesnice. Sound test tohohle plastu. Krásný. No, abych se přiznal, klávesnice nezní úplně dobře. Je to takový ten... Nezní úplně dobře. Skoro by někdo řekl, je úplně... Typický zvuk lacinějších mechanických klávesnic, který má spoustu rezonance a ten zvuk si upřímně příliš neužíváte. Já naprosto chápu, že tahle klávesnice nemůže znít stejně jako klávesnice za 2, 3, 4 tisíce korun. To naprosto chápu, vzhledem k cenovce je zvuk adekvátní, ale zase na druhou stranu. Mám tady na testování klávesnici od Dark Project, která stojí velmi podobně a která používá silikonový výplně. No, ten zvuk tam je diametrálně odlišný a schválně si klávesnici poslechněte. Jak by to dokázalo znít v podobné cenovce? Tyhle, tohle jsou 12 stovek. Tohle taky. Takže pokud bych měl tuhle klávesnici zhodnotit, za mě to propadák určitě není. Duklok se za klávesnici rozhodně stydět nemusí, ale je naprosto jasný, že pokud má mít na klávesnici nějakou marži samotný výrobce, potom ještě prodejce, tedy co-merch, a potom ještě samotný youtuber, tedy Duklok, tak se nedá udělat tak kvalitně dobře zpracovaná klávesnice, jako dělají ostatní značky na trhu. Jako merch tohle poslouží dobře, máte tady hezký vzhled, klávesnice vypadá v kombinaci černý a bílý barvy moc hezky, máte tady decentní brandy. Ukaž nám hezký zvuk klávesnice. Tak, jak se, počkej, gamer, klávesnice, to je ono, proč je herní set Yankee Player Go tolik špatný? Dneska si rozbalíme a vyzkoušíme herní set od mých youtuberů, Kelo, Javo, Gamer. Dneska nebudu samozřejmě zas tak kritický, protože naprosto chápu. Tak je to Yankee, ne? To... Chápu, že tohle forma nějakého merče, podpory youtubera, ale celkově se aspoň podíváme, co si o produktech myslím, co vy můžete očekávat, pokud si balíček pod Vánoce přejete, tak si to pojďme dovolit a pojďme si produkty vyzkoušet. Hnedka na úvod bych možná rád řekl, že celý balení je velmi hezky designově zpracovaný. To je prostě na děti, vole, prostě mířený, ty vole, mami, kupy herní sadu. Takže opravdu ideální vánoční dárek, ale samozřejmě nás zajímá, to je uvnitř. Hnedka na vrchu jsem našel manuál, kde máme informace o nějakých klávesových zkratkách, o tom, jak zapojit herní sluchátka, možná i něco málo k myši. To snad zatím nebudeme potřebovat, ale založím si vedle. Počkej, za kolik se to prodávalo? Já vím, že prodej skončil, no. Tohle to je, mimochodem, tohle není recenze, ale to, tyhle, tohle je propagační video, ale to není recenze. Ale za 700, a v pom potom až za litr. Zase jako, za litr, prostě, je to asi v pohodě. To by mohla být klidně i, no pompo, v hračkářství pompo, no. Tak ty vole, to je pro děti, vole, cílený. A na vrchu už máme herní myš. A k tomu ještě herní sluchátka. Všechno je pečlivě zabalený, aby se vám to cestou neporouchalo. Takže tohle jsou sluchátka. Tak je to všechno herní, to je jasný. A ve spod najdeme herní klávesnici. Zatím to všechno vypadá velmi membránová, ne? Velmi prémiově. Hej, myslíš, že ten Geekboy někdy viděl jako prémiový produkty? Jako že dostane do ruky, vole, plastovou o tom, že to vypadá velmi prémiově. Vyzkoušíme si i zahrát.
Olala, vidíme RGB podsvícení. Klávesnice na první pohled vypadá docela zajímavě, takovej futuristický lomeno herní design. Líbí se mi, že tady máme český layout, což stále dneska spoustu lidí ocení, háčky, čárky jako žř a podobně. Je tady i takovej schovaný stojánek na telefon, stačí ho tam lehce zasunout a on se šikovně opře, ale moc nechápu, kdo by to dělal, mít takhle blízko u sebe. Telefon. Člověk ho chce mít aspoň někde poblíž třeba monitoru a tak blízko to za mě moc nedává smysl, ale to dává, ne? Kdyby jsi to takhle měl, tak si rovnou můžeš prostě, víš co, jdeš na klávesnici a rovnou si tam rukou vytl, ty vole, ten hod, to přijde docela dobrý. Motyně, proč ne? Koukal jsem, že podsvícení můžeme upravit přímo na klávesnici pomocí klávesy FN a tlačítek 1, 2, 3, 4 nahoře. Ale to, že tady vynechali, vole... Že tady vynechali kontrol, dobrý tah, vole. Vidíte, že měníme režimy podsvícení a funguje to v zónách. Není každá klávesa podsvícená jednotlivě, ale funguje to v zónách, takže není to úplně nejlepší, ale samozřejmě tohle je cenově dostupnější klávesnice, cenově dostupnější set, takže to naprosto chápu. Nejzajímavější pro mě asi byla ta pětka, ne, čtyřka to byla. Tahle duha zprava doleva. Vy tady můžete upravovat i směr pomocí zase FN a tlačítka nebo šipky doleva doprava. Takže teď jsme to změnili na opačnou stranu a případně... Kdo používá pravý kontrol? Kdo určitě. Můžete snižovat i jas podsvícení pomocí page up a page down. Klávesnice má ze spoda 4 nalepený... Ale hlavně má ze spoda železnej ten, ty vole, takže already better than... Děkuju! Za... Přijde vždycky strašně na... Když si nemůžeš jednotlivě podcítit klávesy zlatý můj Cooler Master. No jo, jenomže tvůj Cooler Master stojí 4 litry a tohleto celý set stojí litr, vole. ...podložky, aby vám po stole nekouzala, ale chybí tady nějaký nožičky, který bych si mohl případně nastavit. To je trochu... Ale je tam železo, ty vole. Už škoda. Každopádně ještě jsme ani nezašli hrát a všímám si, že se mi klávesnice třese. Není dobře vyvážená. Ale... No, vyvážená to není správný slovo, je prostě, vole, do vrtule. Přestože můj stůl je rovnej, už jsem tady otestoval spoustu herních klávesnic, tak tahle se z ničeho nic prostě vyklá. Nepůsobí úplně dobře. Navíc vás možná trošku zklamu, ale jedná se o membránovou klávesnici. Pojďme si ji poslechnout. Abych se přiznal, tak membránové klávesnice nejsou na hraní úplně ideální. Je to z důvodu, že když hrajete a chcete zmáčknout klávesu, tak vy pokaždý musíte zmáčknout až úplně dolů. Pokud ji dolů nezmáčknete, ona se vůbec nezaregistruje. Oproti tomu jsem si tady vytáhl červený spínače, klasickou mechanickou klávesnici a tam jste při hraní takový výrazně svižnější, protože nejenom, že ten pohyb je lineárnější, je plynulejší, protože ta membránovka je taková tuhá, ale zároveň stisknutí se zaregistruje ještě dřív, než smáčnete klávesu. Přišla zkrucená i myš od Razer za 4K. Razer, já mám svůj názor na Razer, takže řeknu, že se nedivím. Nemusíte ji vůbec dávat až dolů. Takže membránovky, samozřejmě fajn, proč ne, pro lidi, kteří nejsou nároční, membránová klávesnice. Ty vole, ten celý se stojí litr, ty vole, to prostě tam nemáš prostor pro cokoliv vymýšlet, ty vole. Vůbec se divím, že to má nějaký podsvícení. Klávesnice může posloužit, má výhodu, že je krásně tichoučka. Vůbec nic neslyšíte, takže pokud nechcete rušit rodinu nebo přítelkyni, membránová klávesnice, proč ne? Razer je skřivený sám o sobě, musíš si koupit i stůl od Razeru a bude to v poho. Kde někdo si teďka scháněl klávesnici s dvouřádkovým enterem? Jo, prostě ISO enter, no jasně no. Jsme zvyklí, protože k nám proudí, že jo, ty americký prostě layouty na těch mechanických klávesnic, tak jsme zvyklí prostě spíš na ten normální, no. Takzvaně jednořádkový, no. Taky jsem mu nemusel, ten Piper je fakt v pohodě i za tu cenu, až na ty problémky s RGB. Takže zkroucený, problémky s RGB, a jako toho máš, vole. Za jak dlouho ti chcípne, vole. Ale právě pro hraní já určitě doporučuji červený spínače, který jsou lineární, jsou tam takový plynulejší, svěžnější. A v dnešní době, kdy mechanické klávesnice jsou cenově dostupnější, doporučuji mrknout na moji recenzi CZC klávesnic, tak prostě už dneska nevidím moc smysl pro hraní kupovat membránovou klávesnici. Používám pravý kontrol, až má jiný funkce, no jasně, no. Nevypadá nějak špatně, koukám, že je vhodná i pro leváky, protože tlačítka máte na pravý i levý straně, což moc takových myší není, takže za tohle rozhodně palec nahoru. A docela příjemný
Příjemný design. V balení byl, koukám, i KJG náramek silikonovej, ale to úplně recenzovat nebudeme. Já tu myštěkon zatím ještě probírat nebudu, protože my si půjdeme za chvilku zahrát a tu si vyzkoušíme spíš v praxi. Pojďme se ještě podívat na samotný headset. Ten vypadá docela hustě. Koukám, že tady máme nastavitelný most skrze nějakou takovou gumu, dá se říct, a zapojení do klasického USBčka. Máme tady i takovýhle ovladač pro nastavení hlasitosti, pravděpodobně vypnutí mikrofonu a něco s ledkama. No, vyzkoušíme. Osvícení. A koukám, že headset nám krásně svítí. Za stolik sluchátek RGB. Hej, kámo, za litr tohle dáš nějakýmu prostě desetiletýmu děcku pod stromeček, ještě tam má obrázky gamera, vole, a nějakých dalších dvou týpků. Ty vole, úplně to, ty vole, děcko šťastný, vole, tebe to nestálo, Myland, abych řekl, že dobrý, vole. Ve podsvícení nabízí, protože u nich je to, dá se říct, trošku zbytečný, ale je podsvícený mikrofon, pravděpodobně, když ho ikon vypnu, tak se zbarví, ne, nebude svítit vůbec, a když je zaplay, tak svítí zeleně, to je fajn signalizace, ale hezky svítí tady vnější, jsou obrovský sluchátka, ale jsou pohodlný, obepnou hezký ucho, velmi příjemný. Ale ten mikrofon furt nějak klesá. Chtěl bych ho mít v úrovni pusy. Kruci. Budeš držet, když mi jde. Tady je nám ještě ukázka, jak pocítění vypadá v praxi. Když na vás někdo bude koukat, tak to vypadá docela dobře. My si za chviličku zahrajeme, ale ještě se podíváme na software, který ke klávesnici, myši a případně sluchátkům je. Ať se podíváte, co všechno jde nastavit. Právě jsem na stránkách výrobce a... Jsem se 4x poděkal za kampaň v rámci Kronosu, jeden jsem dal mamce, ať ho dá nějaké kolegyni. Jsem nechal na popelnici a nikdo si je psal. K myši a ke sluchátkům. Zkoušel jsem sehnat i software ke klávesnici, protože, jak vidíte, klávesnice se prodává i odděleně, nese název Yankee Shadow, ale k tý teda pravděpodobně software není, protože není tady ani nikde v popisku. Takže stáhneme aspoň software pro myš, sluchátka, je teda škoda, že to není pět svojí vlastní aplikaci, což není úplně ideální, ale tak nějak to chápu. Každopádně jdeme se podívat, co to umí. No, u myši náš klasický problém, že okno se nedokáže přizpůsobit většímu rozlišení, větší obrazovce, takže zase pidi nastavení, snad to brak. Zase za to můžu Windowsy. A přiblíží. Aplikace nám na první stránce umožňuje nastavit jednotlivý tlačítka, jestli mají sloužit jako tlačítko zpět, dopředu, nebo třeba jako multimediální tlačítka. V dalším nastavení máme nastavení citlivosti, takže zde si můžete udělat pár profilů, mezi kterými potom přepěk. Máme tady taky záložku makra, pokud byste potřebovali, a poslední záložka je věnovaná pro pocítění. Máte tady připravených pár efektů. Takhle potom vypadá aplikace sluchátek a všimnul jsem si, že tady má hodně podobné nastavení, jako měli CZC sluchátka, který jsme nedávno testovali. Takže opět nastavení virtuálního zvuku, magický hlasy, máme tady několik efektů pro poslech, jako je kino, obývací pokoj, ale jak jsem říkal, taky equalizer, který jsem si tykon zkoušel a opět mi nějakým záhadným způsobem vůbec nefunguje. Tak jsem ještě zkoušel tenhle ovladač, který máte přímo na kabelu. Tohle teda tlačítko pro vypnutí a zapnutí podsvícení a potom tady takový to Včko, tak to jsou vibrace, které doporučuji mít vypnutý, vibrace, protože ten zvuk je pak naprosto příšerný. Pojďme si s herním setem KJG aspoň něco zahrát, tak vyzkouším, jak příslušenství funguje v praxi. Mimochodem, po nainstalování softwaru k myši jsem restartoval počítač a myš pak vůbec nešla, takže musel jsem ten program zpátky odinstalovat a teď už to tak nějak funguje, ale to bylo hodně zvláštní. Taky pro play. Ta myš má naprosto příšerný tracking. Pár kilů občas dám, ale je hrozně neprecizní. Já jsem si teďkon chvilku zahrál a musím říct, že mi to bohatě stačilo. Ne, na Minecraft to nenavalo. Je to z důvodu, že ta herní myš je naprosto příšerná. Tohle by se v setu dodávat vůbec nemělo. Ten senzor naprosto nepřesnej, nejhorší snad senzor, který jsem tady kdy měl.
velký špatný. Co se týče klávesnice, ta ve výsledku nebyla zas tak špatná. Jak jsem říkal, membránová klávesnice sice na hraní není úplně nejlepší, ale dalo se to. Herní sluchátka taky nejsou vůbec špatný. Po zvukové stránce za mě byly v pohodě, na to, za jakou cenu se tenhle herní set prodává, tak naprosto v pořádku. Máme tady dobrý mikrofon, teď si můžeme i vyzkoušet, ať vidíte, jak, nebo spíš slyšíte, jak zní. Já jsem tam vypnul veškerou ekvalizaci, veškerý kompresor a teďkon slyšíte čistý jenký mikrofon, tak jak ho vy dostanete. To není vůbec špatný. Nezní to nějak špatně, na to, že zase je to levný herní headset, tak mikrofon velmi obstojný. U sluchátek mám akorát pracovaný. Co čeká za ty prachy, mám pocit, že je trochu namlsány. No, jako za ty prachy je to jako fakt dobrý. Buchví, jako co je s tou myší, vole, jestli to není nějaký spíš jeho nastavení, protože jestli mu to dělalo s tím softwarem problémy. Si, jaký to dělá zvuky. Neustále tam vržou nějaký plasty a mám pocit, že do pár měsíců z těle sluchátek bude akorát nějaký elektroodpad, protože se rozpadnou. Podtrženo sečteno, herní set Kelo Javo Gamer vám bohužel nemůžu doporučit. Ačkoliv cenovka je tady lákavá, nějakých 1700, tedy přibližně 75 euro. To se původně prodal za 17, teď se dá koupit za 800, tak to... Co už se nezdá jako moc, když tak v popisku máte odkaz, kde se prodává nejlevněji. Tak ale jediný, co tady tak nějak stojí za koupit, tak je možná herní klávesnice a možná herní sluchátka, ale... To zpracování tam je zkrátka příšerný a o herní myši snad ani nemluvě. Za mě tady je problém v tom, že ať už Jenký anebo kolegové youtubeři chtěli docílit nějaký solidní cenovky, ale to se prostě nedá. Nedá se za 1700 vyrobit nějaká solidní klávesnice, solidní myš, solidní headset. Dvě řešení, buď to jednotlivý příslušenství prodávat jednotlivě, takže nějakou slušnou klávesnici za 1200, slušnou myš za třeba 800 a slušnej herní headset za zase třeba 1200, a nebo prostě celý ten herní set zdražit. Tohle za mě takový Pak věřím tomu, že jako myš tu vyhodíte za chvilku, to mě přestalo bavit po 10 minutách a ostatní komponenty, ostatní příslušenství si nemyslím, že vám třeba pár let vydrží, takže jsem z tohohle trošičku zklamaný, pokud můžu dát feedback, tak jak jsem říkal, buď to bych to zdražil, udělal nějaký kvalitnější komponenty, klidně i po jednom, ale tohle je za mě velký špatný. No tak jo, já doufám, že jste si z dnešní recenze něco málo odnesli a my se uvidíme zase příště, snad u něčeho pozitivnějšího. Tak zatím, čau es. Jako, kdyby to bylo jako za tu cenu, co se to prodává teď, to znamená tak jako za těch 900, tak bych řekl, že ještě celkem v pohodě. Za 1700 to už jako není moc dobrý, no. Díky, že se díváte na tyhle videa a chtěl bych vás poprosit, abyste dali like a komentář, protože jak už to známe všichni od Denisky a ostatních influencerů, tak to hrozně pomáhá tomu záhadnému YouTube algoritmu, který nám ty videa pak posune nahoru a bude se na to dívat víc lidí a to přece chceme, že jo? Mizolce zelený, zelený, poseje tam kofíkajíkvka, mizolce zelený.